Tohle videu budem s Bákou, s mojím, s Edou, bude hlas jednou lidíku. Bude tam učitelík. Tak, a já řeknu co. Tak, to se učitel uvěděl. Dejte like, nebo odběr. A dejte krásně podobně zvoneček. Jo, tak čau. Tak jdeme hlas. Přídavek počítači, takzvaná snímací karta, kterou jakoby dokážou jakoby snímat, co se děje na obrazovce. A pak máš ještě speciální programek, přes který jakoby ukazuješ, nebo volíš to, co chceš, aby viděli ty tvoji diváci. Když natáčet, jak hraje. Jak se vám líbilo naše videjko, tak budu moc krásný. Tak ahoj. Ahoj, Joky.